Viktor Farkas, průvodce nevysvětlitelnými jevy. 16. část Výbušný dopis Dva pojmy ovšem musím předem podrobněji vysvětlit, protože se vyskytují častěji a bez nich by argumentaci profesora Segala mohl sledovat pouze odborník. Prvním je termín retrovirus. Retro označuje existenci enzymu s označením Reverse Transcriptae. Umožňuje viru, jakmile jednou vnikne do buňky, přepsat její genetický materiál, což vede k produkci nových virů. Druhým pojmem jsou makrofágy. Jimi rozumíme velké bílé krvinky, které patří k nejdůležitějším obraným systémům organismu. Pohybují se amébovitě a mohou po vniknutí do buňky zneškodnit bakterie, Parazity, částice cizorodých těles, ale také napadnout vlastní buňky. Bez tohoto stručného vysvětlení to nešlo. A teď k dopisu z minulosti. Milá redakce! Film AIDS Africká legenda, nedávno promítaný v Spolkové republice Německo, vás přiměl k otázce, je dnes ještě udržitelná naše před třemi lety vytyčená teorie o původu AIDS, a to vzhledem k novým vědeckým nálezům a rozmanitým kritikám? Pokusím se na to, co nejstručněji odpovědět. Naše teze znějí takto. Za prvé, choroba AIDS nevznikla před neurčitou dobou v Africe. Poprvé se objevila v roce 1979 ve Spojených státech, a odtud se rozšířila do západní Evropy a později do Střední Ameriky. Za druhé, původce AIDS HIV nevznikl proměnou cizopasného viru afrických opic, který se po vniknutí do lidského krevního oběhu transformoval na HIV. Stejně tak nevznikl onen původce neopateným zacházením s různými opičími viry, při kterém ve smíšených kulturách došlo ke genové výměně. Za třetí, HIV je rekombinační virus. Vznikl v podstatě z viru Vysna, do jehož genomu byla genovou manipulací včleněna část genomu rakovinotvorného viru HTLV1. Je to tedy laboratorní produkt. Za čtvrté, HIV byl vytvořen v přísně tajné laboratoři typu P4 v budově číslo 550 ve Fort Detricku, centrální biologické laboratoři Pentagonu, která byla otevřena na podzim roku 1977. Naše první teze se v posledních letech plně potvrdila. Ve všech západoevropských zemích se podařilo infekci zpětně vysledovat do USA. Částečně k ní dochází kontaktem se severoamerickými homosexuály, z části pochází z krevních produktů pocházejících z USA. Nemoc AIDS se poprvé objevila v roce 1979 v New Yorku, v období 1981 až 1982 v západní Evropě a až v roce 1983 ve střední Africe. Mnoho pozornosti vyvolalo údajné prokázání protilátek proti HIV v krvi Afričanů. Která byla odebrána celá desetiletí přes výskytem AIDS v USA a zakonzervována. Více než 90 těchto sér bylo pozitivních na AIDS. Patřili jsme k těm, kteří upozorňovali na pravděpodobné zdroje chyb při používaných ověřovacích procesech. Dnes už jsou tyto chyby jednoznačně identifikovatelné. Různé výzkumné skupiny znovu proskoumaly zlepšenými metodami několik tisíc konzervovaných sér a přitom zjistili, že do roku 1981 žádné z těchto sér neobsahuje protilátky proti HIV. Výstavba HIV Vlastnictví přesných genomových map nyní dovoluje s větší jistotou zobrazovat příbuzenské vztahy různých virů. Obrazec 1 znázorňuje rodokmen retrovirů, který se podařilo získat srovnáním genů tří různých bílkovin. U všech tří proteinů bylo zjištěno, že HIV a virus Vysna se vždy odvětvují od stejné větve rodokmenu, že je tedy pojí nejbližší příbuzenský vztah ze všech retrovirů. Veškeré moderní srovnávací metody toto zjištění potvrzují, ovšem s jednou výjimkou. V genomu HIV se nachází malý úsek zahrnující zhruba 3 celkové délky, který v genomu Vysna neexistuje. Oproti tomu tento kousek přesně odpovídá úseku v genomu HTLV1. Genom HIV tedy přesně odpovídá genomu viru Vysna, který byl zdokonalen úsekem genomu HTLV1. Virus Vysna je původcem stejnojmené nemoci ovce, jejíž mozek pozvolna v průběhu mnoha let ničí. Tento virus neinfikuje lidi. HTLV1 vytváří v napadených lidech nádor, který má sice vždy smrtelný důsledek, ale pouze u jednoho z deseti tisíc lidí, do jejichž buněk T4 vir pronikl. Vznikne rakovina, a i u těch jedinců může trvat několik desetiletí, než nemoc propukne. Virus Vysna zabíjí s jistotou, ale nenapadá člověka. HTLV1 usmrcuje lidi jen zřídka, a však rozmnožuje se v lidských lymfocitech. Pokud oba genomy skombinujeme, obdržíme virus, který napadá člověka a je ve všech případech smrtelný. HIV od té doby, co jsme počátkem roku 1986 tuto tezi zveřejnili, se množí důkazy o tom, že HIV je kombinací Vysny a HTLV1. Většina odpůlců této hypotézy vyžaduje provedení zevrubného molekulárně biologického výzkumu, který by nás při tomto vysvětlování zavedl příliš daleko. Proto se nyní spokojím jen s uvedením dvou argumentů. Od poloviny roku 1986 v narůstající míře sledujeme, že nemocní AIDS trpí neurotickými poruchami, které vedou až ke smrtelné demenci, pokud pacient dříve nezemře na nedostatečnou imunitu. Poškození mozku, plic, střev a ledvin jsou stejná jako u ovcí, které onemocnily chorobou vysna. U AIDS prakticky souběžně probíhají dvě nemoci. Jedna, která podobně jako vysna ničí mozek a vnitřní orgány, přičemž se virus do těchto orgánů dostává prostřednictvím makrofágů. Druhou chorobou je oslabená imunita, vyvolaná tím, že virus cizopasí nejen v makrofázích, nejbrž i v lymfocytech T4, které při imunitní obraně sehrávají klíčovou úlohu. Přesně k tomu musí dojít, je-li virus Vysna dodatečně vybaven schopností pronikat do lidských buněk T4, což dokáže i HTLV1. Rekombinační virus produkuje rekombinační nemoc. Na konkrétní dotaz mi profesor Chandler potvrdil, že reverzní transkriptáza HTLV1 vykazuje pouze jedna frakce zatímco u viru Vysna je to jiný úsek. HIV je tedy zcela jednoznačně chiméra z HTLV1 a viru Vysna. Proti této teorii podložené v mnoha detailech experimentálně nebyl dosud znesen žádný seriózní protiargument. V odborné literatuře najdeme pouze vágní tvrzení. Kde si, snad v amazonském pralese, anebo v papuinové Gvíneji, při určitě existuje jakýsi dosud neznámý druh opic sviry, které jsou HIV podobnější než dosud známé opičí SIV a mohou se transformovat na virus AIDS. Takže AIDS pochází z Jižní Ameriky nebo Melanézie a nikoli Afriky. To všechno jsou své volná tvrzení, která se neopírají o žádná pozorování. Dokázat se dá zatím jen tvrzení, že HIV je produktem cílené genové manipulace. Proti této teorii se uplatňuje námitka, že roku 1977 v době vytvoření HIV nebyla genetická technologie takového výkonu schopna. I dnes je údajně z geneticky technického hlediska nemožné virus AIDS vyprodukovat. Poslední uvedené tvrzení je zřejmá dezinformace, která se obrací na odborně neinformované čtenáře. Známe dnes přes 300 restrikčních enzymů, které velmi přesně na určité místě oddělí genom. Je snadné vyjmout celá konkrétní kousek genomu a vsadit ho někam jinam. Takové umělé mutace jsou nástroje moderní genetické technologie a školený laborant na jejich provedení nepotřebuje ani dva týdny. Zde se zřejmě jedná o otázku terminologie. Moderní genetická technologie, kterou lze precizně a cíleně vytvářet nové konstrukty, je skutečně produktem posledních deseti let. Avšak předtím existovala genetická manipulace, u níž hrála velkou roli náhoda. Tehdy bylo známo zhruba 50 restričních enzymů. Pomocí nich bylo možné z genomu HTLV1 vyrobit jakousi sekanou. A do té kaše se vpravili genomy viru Visna, které pomocí jediného restrikčního genomu byly odděleny v jediném bodě. Po přidání ligáz, což jsou enzymy, které vytvářejí spojení dvou molekul, se mezera zalepí, Přičemž se do řetězce zcela náhodně zabuduje ten či onen zlomek genomu HTLV1. Uvedený postup je známý jako metoda brokové střelby. Jen málo, které z takto vzniklých virů jsou schopné se rozmnožovat, ale selekcí, která musí trvat déle než půl roku, se nakonec získá kmen Vysna, který se v lidských buňkách T4 intenzívně rozmnožuje. To je výchozí kmen HIV. Genetické manipulace tohoto druhu byly před rokem 1977 běžné, moderní genetická technologie tehdy ještě neexistovala. Kdo měl zájem na vytvoření nového viru? Kdo nesl vysoké náklady na tento projekt? Na tyto otázky vám nyní můžeme poskytnout přesnou odpověď. Donald MacArthur. Tehdejší vedoucí oddělení v Pentagonu požádal 9. června Kongres Spojených států o finanční příspěvek ve výši 10 milionů dolarů. Pomocí těchto prostředků by se dal vytvořit nový virus, který by nebyl rozpoznán imunitním systémem a proto by proti němu neexistovala obrana. Takový virus by proto měl eminentní vojenský význam. Podle posudku nejlepších odborníků by mohl být k dispozici nejpozději za 10 let. Zápis ze zasedání komise z 9.6.1969 byl nedopatřením zveřejněn a máme ho k doslovném znění k dispozici. Kromě jiného se v něm uvádí: Během nejbližších pěti až 10 let bude možné vytvořit nový nakažlivý mikroorganismus který se postará o zničení lidského imunitního systému. Odpovídající výzkumný program by mohl být dokončen asi za pět let při nákladech ve výši 10 milionů dolarů. Bez ověřených vědeckých znalostí o proveditelnosti takové zbraně není možné rozvíjet proti ní obranu. Zápisy z následující schůzí, na nich se jednalo o schvalování prostředků, jsou top secret. MacArthur v žádosti přesně popisuje virus AIDS. I na časování souhlasí, neboť o deset let později, v roce 1979, se v New Yorku vyskytly první případy tohoto onemocnění. Není tedy pochyb o tom, že vývoj viru AIDS byl financován na žádost Pentagonu kongresem jako perspektivní biologická zbraň, a že už v roce 1969 byl stav genetické manipulace považován Pentagonem za natolik zvládnutý, aby mohl být úkol splněn. si vývoje byly jasně vyznačeny. Smrtelný virus Vysna byl už známý, ale ten neinfikoval lidi. Bylo nutné pouze ho skombinovat s částí genomu jiného viru, který cizopasí na člověku, ale není bezpodmínečně patogenní, to jest vyvolávající nemoc, aby vznikl pro člověka smrtelný virus. Přirozeně se na to museli použít retroviry, neboť právě pro ně je typické přepsání genomu do imunologicky neidentifikovatelné formy DNA, se mělo postarat o to, aby se nový virus vymkl obraným silám organismu. Práci na vývoji viru AIDS pozděla nečekaná překážka. Znepokojení biologové z celého světa se v roce 1975 setkali v Asilomáru, poblíž Monterey v Kalifornii, a prosadili, že pro genetické manipulace byla stanovena nezbytná bezpečnostní pravidla. Pro práci s původci lidských chorob byl určen nejvyšší bezpečnostní stupeň 4. Laboratoř splňující všechny stanovené podmínky tehdy ještě na světě neexistovala. Bylo nutné požádat o prostředky ve výši jednoho milionu dolarů a pak se začalo stavět a nakonec na podzim 1977 byla laboratoř tohoto typu slavnostně otevřena v budově 550 ve Fort Detricku. Pak mohla práce začít. Zhruba o 6 měsíců později, na jaře 1978, byl nový virus nepochybně na světě. Uvedený termín můžeme doložit dvěma způsoby. Je známo, že HIV je dědičně nestabilní a zhruba každé dva roky vykazuje desetiprocentní odchylku. Vezmeme-li za základ dnešní pacienty a jejich izolované virové kmeny, Dostaneme jako startovací bod vývoje jaro 1978, tedy dobu, v níž měla být ukončena konstrukce viru, pokud se s pracemi začalo na podzim 1977. Ke stejnému termínu dospějeme při prvotním výskytu AIDS v létě 1979. Dnes už víme, že tato nemoc po přenosu nákazy pohlavním stykem většinou propukne až za dva roky nebo i více let. Při hromadné infekci krevními transfúzemi však obnáší inkubační doba zhruba rok. Pokud byl nový virus jako obvykle zkoušen na dobrovolnících z řad vězňů, dostávali určitě silné dávky a vypuknutí této nakažlivé choroby v létě 1979 naznačuje, že k infikování došlo asi rok předtím, tedy v roce 1978. Také únik původce této nemoci z bezpečnostní laboratoře a jeho počáteční omezení na muže, speciálně na homosexuály a drogově závislé, se dá snadno vysvětlit. Víme, že AIDS asi po 14 dnech začíná infekčním onemocněním, které často zůstane nerozpoznáno. Protože se podobá žaludeční a střevní chřipce. Za další dva až tři týdny tato nemoc spontánně odezní a pacient zůstává dlouhé měsíce a roky zdánlivě zcela zdravý. Vznikl tedy dojem, že nový virus sice vyvolává nemoc, ale ta je neškodná a pro vojenské účely nepoužitelná. Zdánlivě zdravé osoby byly propuštěny na svobodu. Byli to výhradně muži s vysokými tresty, tedy většinou kriminální recidivisté, kteří navíc učinili ve vězení pestrou homosexuální zkušenost. Mnozí z nich se po propuštění usadili v bezprostředním okolí New Yorku, kde pro ně panovalo obzvlášť příznivé klima. Tak došlo k tomu, že se nakažlivá choroba zpočátku rozšířila jen mezi muži, většinou drogově závislými, ačkoliv svou podstatou ohrožuje ve stejné míře muže i ženy. V prvních publikovaných statích jsme nespornými důkazy podložili jen biologickou část své teorie. Politický aspekt teorie spočíval pouze v indicích. To se zásadním způsobem změnilo. Pomocí úředního dokumentu jsme schopni doložit, že vývoj viru AIDS byl jako zakázka zadán Pentagonem a financován Kongresem Spojených států. Známe všechny jednotlivé kroky experimentálních přípravných prací a pozadí administrativního vytvoření příhodných pracovních podmínek. Vznik HIV to byla systematicky připravovaná a provedená akce za účelem získání nového typu biologických zbraní. Je jisté, že vytvoření AIDS bylo krokem do neznáma, ale krokem nezdařeným, neboť nikdo správně neodhadl dlouhé a nepravidelné inkubační doby původce nové choroby. Čímž se tento produkt stal pro vojenské účely naprosto nevhodným. Avšak i tak – nám pro nejbližší desetiletí přinese 100 milionů mrtvých. A co víc, miliardám mladých lidí vehne temný stín na to nejkrásnější, co nám život nabízí. Na vztah k opačnému pohlaví. Berlín, 31. března 1989, podepsán profesor dr. Jakob Segal. Skutečně je to výbušný dopis, je-li pravý. Každý, kdo se zaobírá informacemi o AIDS, které byly zveřejněny nebo pronikly na veřejnost, se nad tím jistě hluboce zamyslí. Lidé smýšlející obdobně jako autor dopisu se domnívají, že infekce AIDS v Africe, která podle jejich názoru povede k velkoplošnému vylidnění, první příznaky jsou nepřehlédnutelné. Se nemohla vyskytnout na jednotlivých izolovaných místech, nejbrž byla v podobě hromadného očkování, tak říkajíc, vypravena mezi lid. Jako indicie tohoto postupu se uvádí titulní článek novin London Times z 11. května 1987. Jeho název očkování proti neštovicím vyvolalo AIDS. V tomto příspěvku se poukazovalo na to, že oblasti, které nejvíce spustošila tato strašná choroba, patří k těm, ve kterých Světová zdravotnická organizace VHO v 70. letech prováděla hromadné očkování proti neštovicím. Strašidelné indicie. Stoupenci spikleneckých teorií spatřují dodatečné potvrzení své děsivé vize v publikovaném objevu, že vlny moru ve středověku údajně zanechaly v tehdy přeživších Evropanech a jejich potomcích, k nímž pochopitelně patří i běložské obyvatelstvo USA, zmutovaný gen chránící před AIDS. Afričané a východní Aziaté takový gen přežití nevlastní, takže skutečnost, že každý desátý Evropan je absolutně nebo z části imunní proti AIDS, by mohla vysvětlovat použití nástroje elitářské regulace obyvatelstva, pokud je zmíněný objev známý už dostatečně dlouho. Podle názoru apokalyptiků o tom svědčí několik faktů. Mnozí Evropané jsou přímo ušití na míru pod druhům AIDS B a E. Podruh B se vyskytuje primárně na západě a předává se známým způsobem prostřednictvím krve a dalších tělesných tekutin, zatímco subtyp E, který postihl tzv. třetí svět a Ázii, se šíří buněčnou strukturou sliznic a je údajně 500krát nakažlivější než civilizační verze AIDS. Dále se odkazuje na doložený případ AIDS ze 60. let 20. století, který odborníky udivil, protože prý vykazoval virus HI, který se však jednoznačně projevil až koncem 80. let. Toto hrubé narušení nejvyššího přikázání pro viry, mutuj denodenně, se zdá být možné jen tehdy, pokud by zmíněný prastarý kmen byl uchováván, ať už pro jakékoliv účely. Stejně zaměřené je tvrzení, jehož původcem je zástupce státního tajemníka pro vyjednávací politiku na ministerstvu obrany. Vyslovil ho v roce 1987 před stálým výborem Kongresu pro záležitosti tajných služeb. Tehdy byli přítomní členové výboru informováni, že vývoj modifikovaných drog umožnil od jisté doby také pokrok ve vývoji biologických zbraní. Bylo to vyjádření stručné, ale přesto dostatečně srozumitelné. Virus se dá upravit tak, že bude výběrově atakovat specifické geny určitých národnostních skupin. Další vodou na mlín těch, kteří přemýšlejí tímto způsobem, je zveřejněné americké bezpečnostní memorandum, které bylo v roce 1990 bez velkého rozruchu schváleno a v němž se údajně můžeme dočíst snížení počtu obyvatelstva v těchto státech, rozumí se třetího světa, je věcí životního zájmu americké národní bezpečnosti. Jiný představitel odborné obce zhruba ve stejné době jako profesor Segal rovněž hájil tezi o umělém viru HI, AIDS, v našich zeměpisných šířkách ovšem nezískal takový věhlas, jako jeho spolubojovník z někdejší Německé demokratické republiky. Informace se množí Praktický lékař, mudr Robert Strecker, jehož jméno se vyskytuje v mnoha pracích na námi zkoumané téma, se do kontaktu s problematikou AIDS dostal jen dílem náhody. Roku 1983 začal se svým bratrem Tedem, který byl advokátem, pracovat na hromadném statistickém pojistném plánu pro jednu velkou jihokalifornskou banku. Do tohoto plánu byl zahrnut i nákladový faktor AIDS. Bratři přitom dospěli k názoru, že v této nemoci neprobíhá všechno zcela přirozeně. Stejně jako profesor Segal na opačném břehu Atlantiku pochyboval i doktor Štéker o tom, že tato nakažlivá choroba se rozšířila po pokousání domorodce opicí, na Češ se v Africe rázem objevilo 100 000 případů AIDS. Konec konců lidé a opice spolu vzájemně žili až do té doby celá tisíciletí bez přenosu jakékoliv infekce. V USA se choroba AIDS objevila ve zcela specifické skupině obyvatelstva – u běložských mužských homosexuálů ve věku 20 až 40 let, kteří žili ve zcela určitých městech New York, San Francisco, Los Angeles, Chicago a St. Louis. Roku 1978 byla tato nemoc zaregistrována v New Yorku, v roce 1980 v San Francisku. Výše uvedená oblast rozšíření se dokonale kryje s oblastí očkování proti hepatitidě typu B. V roce 1978 bylo v New Yorku očkováno přes tisíc homosexuálů. O dva měsíce později byl diagnostikován první oficiální případ výskytu AIDS. V roce 1981. Trpělo už touto chorobou 25 až 50 očkovaných homosexuálů. O tři roky později to bylo přes 60 Další číselné údaje o nárůstu této nemoci u účastníků někdejšího očkování nejsou dostupné. Doktor Šterker a další odmítají oficiální verzi, že AIDS do Ameriky údajně zavlekl jeden homosexuální stevar. To by musela tato choroba nejdřív propuknout ve městech, kam příslušní letový spoj léta. Podle Mudr Štejka tomu tak nebylo. Objevily se i pochybnosti, že by tento palubní průvočí rozvíjel své homosexuální aktivity výhradně ve městech vzdálených tisíce mil. Ještě důležitější doktoru Štejkerovi připadalo, že Centrum pro kontrolu nemoci v Atlantě ve státě Georgia aktivity tohoto stevarda údajně sledovali. To totiž nutně vede k otázce, jak je možné, že federální úřad, jehož posláním je zabránit v šíření jakýchkoliv chorob, nechá naprostou volnost o sobě, o ví, že je nositelem nakažlivého smrtícího viru. Jak můžeme zjistit z různých publikací, upozornil dr. Štrejker i na okolnost, že Centrum pro kontrolu nemoci, byla zodpovědná za boj proti AIDS, ačkoliv se jednalo o zařízení, ve kterých se pod dřívějším označením Ministerstva zdravotnictví Spojených států amerických dlouhá desetiletí prováděly pokusy na lidech. To je skutečnost, která je uvedena v lékařské literatuře. Doktor Strecker se odvolával na řadu experimentů na nic netušícím obyvatelstvu, o nich se už v této knize mluvilo a také na pochybné programy týkající se změněných stavů lidského vědomí. Pokud jde o lékařský aspekt, doktor Strecke argumentuje, že geny viru HI, AIDS, se nevyskytují u primátů ani lidí. Pokud by se smísil genetický materiál šimpanzů, goril a jiných opic s genetickým materiálem homo sapiens, nemohlo by to vyprodukovat AIDS. Šlo by však toho dosáhnout s použitím retrovirů skotu a ovcí, to nám zní povědomě. Přeskočit rodové překážky například mezi člověkem a ovcí, případně naopak, je pro mírné korektorské nebo kombinační práci v celku možné, jen si vzpomeňte na ptačí chřipku. Podle názoru odborníků by se takový experiment mohl stát základem ideální biologické zbraně, naprosto cíleně zaměřené na určité skupiny a typy lidí. Při svých přednáškách doktor Štrker vyzýval posluchače, aby se stejně jako on a jeho spolupracovníci věnovali retrospektivnímu lékařskému bádání. Tímto jednoduchým způsobem se dostal celé záležitosti na stopu. Potom, co lapidárně požádal, poskytněte nám veškeré podklady o hovězím viru Vysna, Obdržel dokumenty o viru ohrožujícím hovězí dobytek, který se vyznačoval stejnou strukturou jako virus HIV-AIDS. Naprosto totožnou molekulární hmotností, do určité míry identickou genetickou strukturou a rovněž stejně rezistencí na hoščík, což se u této kategorie původců chorob vyskytuje jen vzácně a navíc vykazoval stejnou schopnost výběrově ničit buňky té imunitního systému přesně tak, jak to dělá i AIDS. Podobně jako doktor Segal byl i doktor Strecker označován za sovětského dezinformačního agenta a navíc ho od doby, kdy vystoupil se svou teorií, postihovali zvláštní rány osudu. Jeho bratr Ted byl 11. srpna 1988 Nalezen ve svém dobně ve Springfieldu v Missouri mrtvý, údajně se měl jednat o sebevraždu 22, tedy malorážní pistolí. V noci před sebevraždou v uvozovkách sebevraždou měl výbornou náladu a vyprávěl bratru Robertovi o nových vývojových tendencích, do niž vkládal velké naděje. V září téhož roku spáchal sebevraždu požitím heroinu a kokainu jeden člen kongresu. Patřil k nemnoha politikům, kteří podporovali tezi doktora Štejka a veřejně ji hájili. Ať už si o to myslíme cokoliv, jedno je jasné. AIDS představuje nový mor, který svírá v drápech miliony lidí a exponenciálně se rozšiřuje. To, nakolik je situace vážná, lze pochopit ze zpráv, které většinou nebývají opatřeny palcovými titulky a proto bývají často přehlíženy. Patří k nim například zpráva, že dozorci v amerických věznicích musí nosit na obličeji masku, aby se ochránili před plivajícími útoky HIV pozitivních vězňů, jejich počet stále roste. I plakátové akce v západních zemích, na níž drogově závislí používají čisté jehly a proto jsou velebení jako průkopníci prevence AIDS, jsou vlastně dostatečně výmluvné. Představa, že by AIDS mohla být vědomým produkcem lidí, nutně vyvolává husí kůži a provokuje k otázkám, k čemu by to bylo. Jde o nemilosrdný tajný plán na likvidaci hrozícího přelídění planety nebo prostě jen o experiment, který se vědcům vymkl z rukou. Obě možnosti jsou na nejvíc nepokojující. Pokud si uvědomíme bez jakéhokoliv humanitárního aspektu jen samotné riziko, které tím vyvstalo pro celé lidstvo. Zároveň ovšem projevujeme sklon přece jen podstatí Černého Petra přírodě, protože nakonec nikdo nemůže být natolik střeštěný, aby počítal se zánikem celého lidstva. Nebo se snad někdo takový najde? Projekt Super. Zánik světa je zakalkulován. Dnes je v celku zřejmé, že fatální kombinací ekonomického a demografického růstu a s tím spojenými zničujícími důsledky spěje lidstvo k sebevraždě. I to, že zabijácký virus může uniknout z laboratoře, už nejspíš spadá pod pojem kalkulované riziko. Avšak na riziko zániku světa nemůže přece vědomně přistoupit žádná vláda, která má všech pět pohromadě, že? Pokud jde o naši neochotně přiznávanou připravenost k velkému odchodu, mohl by projekt SUPER posloužit jako argument ve prospěch hořského stanoviska profesora Segala a dalších pesimistů, kteří se domnívají, že lidstvo lze srovnávat s myškami, které produkují stále efektivnější myší pastičky. Pod kódovým označením Super vyvinuli v USA vodíkovou bombu. Od samého počátku to byla sporná záležitost. Renomovaní vědci od Einsteina pod Oppenheimera se vyslovovali proti jejímu skonstruování a to mnohem vehementněji než se si marně pokoušeli vystupovat proti prvnímu testu atomové bomby v Alamogordu v červenci 1945. Tehdy leželi na stole propočty, které se snažili prokázat, že zemská atmosféra by formou záhadného tzv. atomového požáru mohla reagovat na jaderné štěpení. I v předvečer testů vodíkových bomb při skeptici předložili mírně exotické propočty. Ty nepředpovídali nic víc a nic méně než proměnu země v minislunce v případě uskutečnění plánovaného jaderného štěpení. Soudilo se, že ani sebe menší riziko zániku světa při zkoušce takového druhu bomby se nikdy nesmí podstoupit. Ovšem chyba lávky. Zastánci bomby věřili ve své poslání a novou zbraň vyzkoušeli Pokus se uskutečnil v květnu 1951. Navzdory všem pesimistickým hlasům byl vojenský náskok před sovětským svazem viditelně důležitější než další existence naší planety. Jak známo, hra Vabank s vodíkovými bombami skončila dobře, jinak bychom tady už nebyli. Bohudíky se všechny vodíkové atomy k jaderné fúzi nepřipojily, jak někteří odborníci předpokládali. Opět jsme z toho jednou vyvázli se zdravou kůží. V této souvislosti se nabízí provokativní otázka, jestli případná tajná stínová vláda neměla vlastně podstoupenému riziku zabránit. A právě v tom je zakopaný pes. Nikdo prostě neví, zda se něco, a pokud ano, co vlastně, za kulisami nám důvěrně známého světa odehrává. Zajímavá rodina Nechme stranou jednoznačný fakt, že zisk ze zániku světa je nulový a pokusme se objevit stopu k silám v pozadí, na něž jsme narazili při studiu pramenů. Přitom se z nenadání opět setkáváme s oslnivou osobností Alhuze Huxleyho, muže propagujícího ryze rasistické názory, aniž tím utrpěla jeho reputace, muže, který si i k problému přelidnění vyjádřil velmi pregnantně. Jeho už zmíněný, byť nepříliš známý výrok má pro budoucnost lidstva takový význam, že si na tomto místě zaslouží být zopakován. Nevyřešený problém expoze obyvatelstva učiní neřešitelnými všechny ostatní problémy. Tomu, kdo pokládá důraz skladený na uvedený výrok za přehánění, Budíž určen pouze jediný střízlivý propočet od odborníků. Při dalším rozmožováním, probíhajícím stejně jako v současnosti, by celková hmotnost lidstva v roce 3500 byla stejně velká jako celková hmotnost Země tedy 6700 trilionů tun. Protože se celková hmota našeho vesmírného tělesa nezvětšuje, nejbrž pouze se proměňuje, případně může být snižována, změnila by se Země, teoreticky, zcela v lidi a jako planeta by přestala existovat. Kolem slunce by kroužila koule z lidí. Komentář je zbytečný. Vraťme se raději zpátky k Haxlimu. Pozornost zasluhuje i to, co je známo o jeho příbuzenstvu, to přivedlo na svět nejen literáty a vědce, ale řadí se k několika rodinám, které měly v Anglii velký vliv. Dědeček Alhuse Huxleyho Thomas Henry Huxley, žijící v letech 1825 až 1895, se zasazoval o darvinismus tak vášnivě, že mu v jeho době přezdívali Darwinův buldok. Kromě toho patřil k zakládajícím členům skupiny Round Table Group jeho afrického surovinového magnáta Cecila Rodése a tato společnost zřejmě dodnes nestratila svůj vliv. Založila Královský institut pro mezinárodní záležitosti ve zkratce a New Yorkskou radu pro zahraniční vztahy CFR a další instituce takzvaného angloamerického establishmentu, které zase údajně vytvořili nové informační impérium, o němž se veřejně zmínil americký prezident Bush senior v souvislosti s takzvaným novým světovým řádem. Toto slovní spojení prezident použil po rozpadu Sovětského svazu 11. září 1990 před početným posluchačstvem Prosím nezaměňovat se stejným dnem a měsícem roku 2001. Tajné svazky bez konce Pro stoupence hypotéz o spiknutí se dostavilo velmi úrodné období. Jistě jste zaregistrovali zmínku o údajné tajné stínové vládě USA a na počátku této kapitoly i existenci jiných pochybných mosenských aparátů, třeba Federální rezervní radu, která zřejmě není tím, co si obecně představujeme pod pojmem emisní banka. Nebudeme-li jako další autoři litovat námahy a nasměrujeme-li svůj výzkum odpovídajícím způsobem, neubráníme se pocitu, že kolem nás je vytvořena spousta sítí nejrůznějšího druhu, jaké například představuje organizace Sedm sester. Nejedná se o spiklenecky naladěné dámy, nýbež od nadmíru mocný angloamerický ropný kartel, jemuž se pokoušel podívat na zoubek nám známý William Engdahl. Napsal, že sedm sester bylo 17. září 1928 na skotském zámku a tajným paktem pokřtěno názvem Aknekářská dohoda. Tehdy se největší ropní magnáti z Anglie a Ameriky shodli na tom, že upevní tehdejší rozdělení světa, stanoví všeobecně závaznou cenu ropy a nebudou si vzájemně konkurovat. Je zajímavé, že příslušné vlády ratifikovaly tuto jednoznačně soukromou dohodu ještě téhož roku. Nadále se tato smlouva nazývá dohoda Red Line. Citlivější jedinci mají pocit, že podobné struktury neustále probleskují z neprůhledné klokotající temnoty, která bývá odvážně nazývána informační společnost. Její skutečnou podstatu jsem vyložil v knize Mýtus informační společnosti. Nakolik má tohle všechno něco společného s velebenou, pro mnohé však nepochopitelnou a hrozivou proměnou hodnot? Vznešeně se to označuje jako změna paradigmat je ve hvězdách. Historie každopádně dokládá, že se společenskými změnami se nejednou ruku v ruce objevily i drogy. Připomeňme si persko-syrské asasíny z arabštiny hašišujin, poživači hašiše z 11. století. Tento tajný kult zešel z Izmailítů a podle názoru některých historiků po jeho zničení Mongoli se chopili jeho odkazu templáři, kteří skutečně převzali některé symboly asasínů. Poživače hašiše, anglické slovo pro atentátníka, zní asasín. Měli značný podíl na definitivním zániku kdysi kvetoucí renesance věd antického řecka v Bagdádu, za největší vzor a učitele mezi učiteli byl považován Aristoteles a podporovali příklon k fundamentalismu. Starořecký ideál, který byl v západní Evropě celá staletí pohlcován temným středověkem, tím ustoupil i z islámského světa. Že přece jen šlo o permanentní, vždy pouze v novém hábitu vystupující spiklenectví, Tradované dokonce po dlouhá tisíciletí. Opravdu existuje taková souvislost? Na podobné mírně paranoidní domněnky nelze jednoznačně odpovědět. Pro náš myšlenkový experiment je naštěstí ani nepotřebujeme hledat. Tolik ke světovým spiknutím. Kdybychom je zkoumali dál a pokoušeli se objevit vzájemné vztahy mezi Bildbergem, ilumináty, svobodnými zednáři a jim podobnými tajnými ložemi, stoupenci v Rílu, členy společnosti Mount Pelerin, trilaterály, společenství Tule, rozekruciány, templáři, hermetiky, teosofy, funkcionáři výboru pro současné nebezpečí, ve zkratce CPD, Old Fellows, stoupenci poselství grálu, neokonzervativci a tak dále. Brzy bychom začali pochybovat o tom, kdo sami jsme. Mohli bychom dopadnout jako oni tři lektoři z bestselleru Umberta Eka Fokoltovo kivadlo. Z dlouhé chvíle vytvořili své volnou manipulací s historickými daty, tajnými učeními, kabalistickými číselnými kombinacemi, gnostickými iniciativami a divokými permutacemi, Nejrozmanitějších faktorů světové spiknutí je muž, ačkoliv šlo o rizí výmysl, nakonec sami padli za oběť. To je brilantní paralela dilematu poznání reality. Šokující skutečnost Tím jsme se znovu dostali k výchozímu tvrzení, které výstižně charakterizuje celou kapitolu. Nic přesného se neví. S tím mi nezbývá než souhlasit. Proto nic netvrdím a nikoho neobvinuji. I přes veškerou neutralitu, kterou jsem se snažil zachovat, některým argumentacím odporuji, hlavně názoru Carol Greenové, že science fiction je antivědecká a vydala se přímou cestou do snového světa. Pravdivý mi připadá pravý opak. Pominuli toto vybočení, měl jsem v úmyslu zprostředkovat výhradně látku k diskuzi, a osvětlit věci z více úhlů, protože pak vehají rozdílné stíny. K tomu bylo nezbytné porazit posvátné krávy a uchýlit se k neortodoxním argumentacím slovem postavit svět na hlavu. Jako vhodný prostředek ke splnění stanoveného cíle mi připadaly co nejvíce provokující alternativní skutečnosti mimořádně angažovaných teoretiků různých spiknutí žádoucího efektu otřást čtenáři snad bylo dosaženo. Všechno to začalo nevinně jakými si v pozadí prováděnými finančními manipulacemi, které šlo vyložit různými způsoby. Ale co teď? Pevný bod a spolehlivá orientace jsou ty tam. Pokusně sroubená alternativní realita vypadá ještě ďábelštěji než náš mravně schátralý svět. Člověk si přeje, aby vše popsané byla jenom fantazie. Může tomu tak být, ale bohužel nemusí. I kdybychom každičký detail interpretovali naprosto odlišně, pořád zůstává trýznivé poznání, že tohle není svět historických knih a politických projevů, nýbrž spíš svět každodenních hororových zpráv ve sdělovacích prostředcích. Přitom jsme se ještě vrcholku ledovce, který vyčnívá nad nezměrnou hloubinou neznáma, jen dotkli. Kde však zůstaly ostatní ledovce? Proto ještě jedna provokující informace. To, co jsme naznačili v této kapitole, mohlo být pojato příliš úzce, protože se v ní hovořilo jen o lidském díle. Vzpomeneme-li si na roh hojnosti plný nevysvětlitelných fenoménů, nepřipadá nám ani odhalené světové spiknutí jako poslední vítej k moudrosti. Možná je realita ještě fantastičtější. A proto nás ani tolik nedeprimuje. Seznámení s ní chce ale odvahu. Útěšný aspekt Krátkozraký egoismus, bezohledná brutalita, a další obecně známé věci nemusí za kulisami světového dění udávat hlavní tón. Dějiny nemusí být nepřetržitým sledem v převažující většině na nejvýš negativních událostí, s nimiž se podle lidského způsobu uvažování prostě nedalo počítat a o kterých lze říci jen to, že by bylo mnohem lepší, kdyby se vůbec neudály. Na tomto místě bych chtěl, což je hodně neobvyklé, Svou argumentaci poskytnou čtenáři útěchu. Popsané zvláštnosti a zákulisí rejdy budeme-li předpokládat, že existují, podle všeho nepřinesli lidstvu dobrodění právě naopak. Možná ale, že za nimi vůbec nejsou skryté tajemné motivy. Třeba jsou vyvolány skrytým šílenstvím a otřesně krátkozrakým egoismem. A co když všichni ti, co odhalují a interpretují tyto fenomény, nemají pravdu? Prostě proto, že ve hře jsou úplně jiné faktory. Americký režisér John Carpenter označil svůj film Žijí z roku 1988 za obhajobu pronásledovacího šílenství. Stavební dělník z Los Angeles si nasadí na oči neobvyklé brýle, které považuje za ochranou pomůcku proti slunečnímu záření. Brýle však zapomněli v terénu ilegálně pracující vědci. Hrdina najednou vidí, co se ve světě skutečně odehrává, zanitky veškerého dění tahají mimozemšťané. Carpenter prohlásil o filmu, který natočil podle krátké povídky Raye Nelsona. Napadlo mě, že celou Reganovu éru ve skutečnosti řídili mimozemšťané. Bohatší bohatli, chudí chudli, střední stav se rozpadl, všechno to byla součást tohoto enormního spiknutí. A to ještě režisér neznal působení administrativy George Bushe mladšího, proti které se Reaganova politika dnes mnohým jeví jako sociální utopie. Můžeme s jistotou předpokládat, že Carpenter s touto domněnkou netrfil hřebík na hlavičku a nemá pravdu. Už proto ne, že by jeho film nejspíš vůbec nespatřil světlo světa. Ale za toho pochválme, že vyslovil výstižnou základní premisu. I my se domníváme, že nic není tak, jak nás o tom poučuje školská moudrost a jak nás někdo, kdo si, ubezpečuje. Podstata reality je nepochybně jiná. Úplně jiná. Možná potěšitelnější, než v Carpenterově hororové vizi, možná ještě hrůznější. Uvidíme.